tak jdeme dovnitř. Což tím myslím, tak jdeme dovnitř, je to, že jdeme do staré, známé z původní hry elektrárny, která teda už očividně je opravená. A jsem vylezl z loděj, no prosím. Tak jo, já tady promluvím se všema, jestli bude něco zajímavého. Někdo, ano, ukradl něco důležitého pro generátor, bez toho ten generátor je nepoužitelný, no jo, se stane. Sbírám Pokémony, máš Dactria? Chceš ho vyměnit za mého Magnetona? Ne. Oh, fuck you. Já už jsem připraven něco rozbít. Kdo se opovážil ukrást? Ano, jasně, musím. Pokud najdeš, ano, Charge Beam dokonce použiješ. No prosím, no dobře, tak já jdu teda. Ho? Co ty? Já jsem nic neukradla. Právě jsem dostal zprávu ze Ceruleanu. Zdá se, že nějaký podezřelý týpek se tam potuluje. Mohl bych tě požádat o spolupráci. Ten podezřelý týpek se pohybuje okolo Cerulean stadionu. Tak jo, protože prostě Pokémoní svět. Necháte 11letou dívku prohledávat, přesně řečeno jít vyšetřovat, protože prostě proč ne, že jo? Protože prostě fuck you. A hádám, že semka nemůžu, co? Ne, můžu, tak já půjdu sem, zaletím. Ale prostě proč ne, necháte 11letou nebo kolikatiletou dívku vyšetřovat krádež důležitého předmětu, což je generátor, no část generátoru. Mimochodem jsem já vylečený. No, jenom Reinhold má 14. Necháte, jo, krádež části generátoru, což je velice důležitá věc, ty vosku, která zásobuje s elektřinou snad pomalu celou zemi, ale prostě to necháte, ty vosku. To se začal říkat nějak v poslední době často. Tak, výborně. Protože prostě Pokémon. Stejně jako Ash Ketchum. Po 20 letech prohrál s týmem Raketáku. Já jsem v šoku. Já jsem Raketákům tak dlouho věřil. Tak dlouho jsem... Neříkejte mi, že budu muset projít tohle sračkou znovu. Nein! Tak dlouho jsem Raketákům věřil, ty brďo. Tak jsem jim fandil. Hrál jsem si na Raketáky vždycky. No tam nemůžu letět, tam může třeba aspoň... Tady nahoru můžu jít. Tak dlouho jsem jim věřil, tyjo. Fandil a oni to nakonec dali. Je pravda, že ten styl animace teďka té nové série, co jsem teda viděl jenom pár záběrů, tak je tragický. No, respektive, mně se nelíbí, takhle to řeknu. Ale prostě jednoduše, raketáci vyhráli. Respektive, James vyhrál. Yay! Route 5. Dobře, co ty tady? Jo, jasně, ano, je to zavřeno. Já doufám, že mě to zavede tam, kam chci. Ano, přesně sem mě to zavedlo, což jsem si chtěl. Ale ještě předtím, než tam půjdeme, jak se pojáme sem. Takže tady je nějaký baráček. A ten baráček je vstoupitelný. Ejo! Děkuji. Už jsem chráněný. Já pomoc. Aha. No, to nemusí se omlouvat, ale jako bylo to hodně divný teda. Aja! What the fuck? Takže Ceruleán City. Co tu máme? Říkal kolem stadionu, že? Bicycle. Já mám bicycle. Mám já dostatek těch pokébalů? Jen tak pro zajímavost. 14 Ultra Ball, 1 Master Ball, 1 Netball. No, tak ještě jsem si na to vzpomněl. Peněz mám dost, předpokládám, takže můžu utrácet. A jako správná ženská jdu utrácet. Bye. Ultra Ball. Mám 55 tisíc. Koupíme jich 10. Za 12, protože proč ne? Že bych koupil repely. Tak nějaký repel by se asi hodil, že? Jo, mám jich 9. Tak jich koupíme 11.
protože mám ty prachy, mám ty love. Money, money, money. Must be funny. In the rich man's world. Ano. To by mohlo stačit. Mám něco, co by mohlo prodat, třeba jako nějaký nugget nebo tak. Tady tímhle přesně to taky moc nemám, ale já na ně kašlu. Ne. A co prodáváš ty jen, tak pro zajímavost to stejný nebo něco jiného? Quickball. Když ho hodím na začátku, tak mám větší šanci, že se to povede. Tak jich koupíme 10, protože proč ne? Už pro mě nemůžeš udělat vůbec nic. Děkuji, chlapci. Tak, počkám, můžu v lesem? Nemůžu. Dobře. Tak kde je ten podezřelý charakter? No, tady je stadion. Místno, jo. Je pravda, že nevím, proč to vždycky se vrací. Wow, to mě žduchl. Promiňte, neublížil jsem vám, že? Jsem velice zaneprázdněn. Teď nemám čas tebou mluvit. Nebylo by dobré, kdyby mě někdo viděl. Ale ne, už jsi mě viděla. Udělal jsem velkou chybu. Ale ty, zapomeň, že jsi mě viděla, jo? Vůbec si nic neviděla, neslyšela, dobře? Ahoj. Ahoj, ahoj, dududu. A kde seš? Ano, kjemo. No dobře, já možná vlezu. Je, ale Diglett, rybář. Jo, slyšel jsem, že se tady potřebuje nějaký to. Vůbec mě nepřekvapilo, kdyby byl zloděj. No dobře, tak já se vrátím na ten stadion, třeba to tam někde schoval. Což by dávalo smysl, že? Vzhledem k tomu, že vůbec nikdo ho neviděl, neslyšel a teda a teďka do mě znovu vrchne. Tak jo. Lol. Kdo by to mohlo být? Nahoře? Ne, tady bude stát Misty, předpokládám. Tak tady? Ne. Nastupník vítězů? Taky ne. Ještě si pamatuju, jak ten stadion vypadal v původní hře, tyjo. A co tady? Třeba tady. Tím já nemůžu procházet, proč ne? Pak se tam mám skoro dostat? Kudy? Neumusím se, jo, jasně, sorry. Ono je to bazén, takže já neumím plavat, takže prostě musím použít surf, protože když tady bude random encounter, tak dostanete baňu. Taky ne. Tak asi nic, dobře, no, tak já jsem si myslel, že to tady někdo schoval, či vidě, ne? Tak jdeme dál. Kam ho zdrhnul, chlapec? Co tady to ještě není? Není. To kde? Jsme lásku nabítí. Láska to je nebe, peklo, ráj. Co tady ten baráček? Zubet, tyjo. Jasně, je to super manžel, protože všichni pokémony, který má... A jsem tak šťastný. Tak vyměnil, ty vole, ty seš taky. Route 4, jsem poměrně nebezpečně blízko Route 1 normálně. Já bych rád zašel do oblázkového města. Počkat to dole třeba. Nebo třeba tady. Route 9. Kde jsou nějací trenéři očividně. Což mě asi tak moc netrápí teďka v tuto chvíli, protože tam se jít nemůžu, ale... Kde pak si zloději? Tadadadadam, dadam, dam, dam. Chodě asi nebude, co tady? Jo, to je ten obchod. S těma kolama. Tak ty mě tak netrápí. Co dole?
Člověk by předpokládal, že běžel dolů. Máme to zavřeno. No, protože tady taky... No kde je, ty vole? Může mi někdo vysvětlit, kde je. Protože já ho nevidím. Nevíš třeba ty, kam běžel? Aha. The Cape. In Black go off toward the Cape. Dobře, a kde je Cape, ty vole, co ti sakra chtěl básník říci? Protože Jiřík samozřejmě neví, co je Cape. Jsme tady zavřeno. Respektive tady nikdo není, tak jsem to chtěl říct. Nemůžu se dočkat toho, až se stane bug. Normálně asi se mi to celý rozpadne. Třeba jsem. Ne. Ale možná jsem. Jsem? Aha! Jo, slyšel jsem, že ta aha má neuvěřitelně silného Pokémona v sobě uvnitř. Právě proto jsem sem přišel. Aha, tože je tady někde v jeskyně, jo? Kde ji vidíš, tu jeskyni? Jo, tam asi bude, je ta planina. Neuvěřitelně silný Pokémon, jo? A tak to už jsem párkrát slyšel ve svém životě. Takovýhle větičky. Ne? To nevypadá jako bude z raketáku. No tam bude ta jeskyně. Round 4. Já jsem půl a nevím. Jo, tady se mimochodem nedá dostat dál. To je zajímavý. No dobře. Tak jo, víte co? Našel jsem ho. A mezi tím, co jsem začínal natáčet, jak on se schoval tady semka, takhle úplně nenápadně. Ale ne! Skrýval jsem se, ale našel, okamžitě si mě našla. Já jsem z jiné země. Ano, vůbec nic, o nic nejde, jo? Secret, it is my mission, so tell you I not. I am Master Yoda. I am. Pokud proti mě pohraje, jako že pokud mě porazíš, budu řeknu ti tajemství, rozumíš? Battle begin we do. Master Yoda, I am. No, jak to bylo? Golbat. Wow. A z druhou stranu. Myslím, že ten air cutter nebude mít. No. No, to je trošku lepší. Nicméně možná udělám o 39, což je super. Ještě jeden rock blast a nazdar. No, a je to. Boom, nazdar Golbete. Jej, ding! Super, 39. Kolikátka to je? 1,40, myslím. Já si to přesně nepamatuju. Team Rocket Grunt. Aje! Ne, nevěřím tomu. Ano, Force is strong in this one. Dobře, tell you mine secret will I. Machine bar steal by me, hide it I did in gym of the Cerulean. Near infantable tube, put it I did, look at, look for gym at. But you forget me not, beat you for sure, will Team Rocket. Come from Johto, will they, my, mine allies, yes, will revenge they are. You say, oh, Team Rocket, bye bye and go go, broken up, it is, says you. Oh no, should I do what, no, what now on from me? Okay. I, my country, go home. Make Team Rocket, I will, goodbye, so long. To prostě nemělo cenu překládat, to prostě musíte přečíst v té angličtině, jako. I když je pravda, že teda jako na to, že... To tak nic moc teda Jiříku, jako tragédie. Say I will. Ještě furt takhle mluví taky. Takže nějaký trubky, jo. A kde je nějaký trubky, vole? Čemu říkáš trubky, chlapče?
tady to tok? Nebo? Tak, kam jsi to schoval, chlapče? Přiznej se. Už si ti nebudem smát. A! Machine part, takže předpokládám, že se mám vrátit do té... Do té té. Mimochodem, kde je Misty, když už jsme tak u toho. Když se mám vrátit do té elektrárny a vrátit jim to, že? I kid you not. No jo, level 39, jo, Master Yoda. Schválně, tak pro zajímavost komentáří, které jestli nikdo nenapíše, těší se někdo na další epizodu Star Wars. Adam, kudy? Ne, ne, tudy ne. Takhle. Co tu máme? Max Potion! Jej! A co ty mi dáš? People shouldn't leave any litters behind. Je pravda, neměli bych lidé za sebou zanechávat odpadky. To máš pravdu, děvči. Piknikářko Edno. Se svými dvěma Pokémony. Což je Nidorina a Žeby Nidoren. Rock Smash, nebude asi úplně rozumnej. Ale jsem zároveň si zmaten, no. Já jsem si říkal, že by to bylo nějaký jednoduchý. A předpokládám, it hurts itself, it is confusion. Fuck you. Co tam dáme? Zkusíme Dragonera, protože ten má... Ten je až na 650 nebo kolik, že? To je strašně moc. To snad nedám ani. Au. Dragon Rush. On mi ne, vole. A teď ještě zmate, no tak se z toho dostanu, uvidíme. Já jdu první, výborně. Teďka jenom abych... No právě. Prostě mě kousne, ty. A jak na druhou stranu je dobrý, že aspoň neflinchnu, no. Protože ona jde druhá. Tak co, Dragonére? No, tak nesmí střídat hlavně, no. Výborně, dostal jsem se ze zmatení. Sorry, jako. Já myslím, že aspoň jednou to ze zní muselo, no. Raichu, no já bych rád střídal, ale... bych se mi ten Pokémon otrávil, no, tak... Kvik EC, no prosím. Jaj. Ty budu jako druhý, ty osm. Jasně, paralýza, proč ne? Přeži to. Výborně. A ještě lepší. Jej, piknikářka jedna je minus. A já jsem prohrála. No tak... Prohrála, to máš pravdu. Jo, dá se tady mají dál, já jsem si nebyl jistý. To chci projít tudy... No, že jo, počkejte, tak tady je předně, tak... Oh, to musím jít z vrchu. Co píšou? East to Rocktown, no, no shit. A je taky trenér. Nerozhazuj odpadky, co máte všichni s těma odpadkama? To je jako nějaká jistra z Greenpeace, nebo co ty vole? Camper Seat, Dactrio, já nevím, tak třeba take down. Au. Já si otrávil, by mě já možná otrávil, co? Tak dáme tak Garadose. Je shiny. A dáme hydropumpu, třeba. On mine, ty vole. Jak můžeš minout něco takového? Necha... jako já vím, že jo, samozřejmě to funguje trošku jinak, ale jako je to taky vtipný, jako jak můžeš minout něco takového?
Nazdar. Primeape. Ale ne, teď je to stejně jedno. Jo, on má 3 Pokémony. Waterfall. Minul, to je dobře. Jeho svek minul. Ne, já vím, Swagger. Ano, tak. Pak mi to zvýšilo. Útok, ale samozřejmě mě to zmátlo. Takže Gyarados si ublíží, že? Tak ne, a... Blup. A není to efektivní, sice ale stačilo to. A teď to ještě vlastně čeká Poliwrath. No jo. Ale, říku, tref se. Toto. To je, jak bys řekl Psycho. He's so cute! Submission, ty osku. Thunder Punch. Jaj. A jak půjdu první, je to dobrý. Taky si, že to super efektiv. Elektřina na vodu, ta byla vždycky efektivní. Camper Seed je minus. Já jsem na to jenom upozorňoval. To je docela vtipný. Tak jo, takže já tady se fakt nedostanu nikam dál, to já musím fakt jako... počkej. Dostanu se dál. Přišel jsem prozkoumat Rocktan. Tak proč stojíš tady, Camperdine, a nejdeš do toho tunelu, vole? Goldak. Oh shit, to není dobrá věc toto, no ale tak dobře, no, tak jako já to... Já vím, že bych měl střídat, protože to není úplně rozumné, ale... Kríč minul, člověče. Ale tak proč ne, že třeba nemá vodní útok. Jo, on zase minul. Tak dáme Shadow Claw, ten byl trošku, sice jenom dal větší damage, i když to byl critical. Zen Headbutt, on fakt nemá vodní útok. Nebo AI, prostě to nedělá. Jako mě to nevadí samozřejmě, jako... Ty vosku. Minimeci. Jako mě to nevadí, ale přijde mi to jako... Ak asi nemá Goldak vodní útok. Respektive, tenhle konkrétní Goldak nemá vodní útok. A přijde mi to divný. To mám docela štěstí teda, jako to bych dostal z sadu. Dokonce 43? Hele, já to beru. Tenhle Goldak byl úžasný. Sandslash. Jo, teďka to vyměním. Za Gyarados. Já vím, ještě mimochodem Sabrina mě čeká, co? No a už ti klesl útok. Waterfall. Padá voda, vážní přátelé. Co na to, Sandslash? Oh. No to si děláš prdel. Pravda, ta animačka je docela dlouhá, jo. Ale zase na to dostanu, ten critical mě docela jako překvapil. Jsem se šel minus 1467 XPček, Camperdine. Wow, nebezpečné, a? Wow. Wow. Co je dole? Předmět. Co je nahoře? Nahoře možná se dostanu k tomu předmětu tady. Tam, co teďka provlíkl vlevo nahoře. No, taky že jo. Takže dáme cut. Fire, cutní to. Hejo! To bylo... Light Clay, to bylo úžasné nadabování toho útoku. Je tady něco zajímavého? Jen tak pro zajímavost, jo. Reticate. To říká něco zajímavého. Ne random nudný Pokémon Garyho Oaka.
Ha, burn bitch. Další. Je tam aspoň nějaký předmět? Výborně. Flash cannon. Škoda, že to asi nefunguje jako flash klasický, co? Tak jo, jdeme do něj. Já se si jdeme do něj. Toto jsem chtěl udělat. Mount Silver je v Jotu, že? Musí to být stříbená hora. Od čeho se asi tak jmenuje ta hora? Graveler. No to je všechno na Garodose, ty brdě. A tak jako můžu zkusit plamenové, no. Ale pochybuju o jeho účinku. No tak na půlku jsem od... Na. Zrovna jsem chtěl říct, na půlku jsem ho dostal, tyjo. No to si dělá ten Graveler prču normálně. Dáme Garadose, protože on bude mít další určitě nějakýho... kamennýho nebo tak, což? Další Graveler. Bože můj, ne. Po samý výbuchy. Já chci level 43. Prostě ať ho to zabije, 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 ať ho to zabije. Výborně, díky bohu. A jsme skoro 43, takže další Graveler, další hydropumpa a buď Bůh dá, tak i level 43. Takže co, dočkáme se nebo ne? Instakill. Yeah. Level 43, výborně. Tak, jak jsem se soustředil na tu horu, až jsem zapomněl na své Pokémony. Tak, já zaběhnu do střediska, můžeme dál. Všimli jste si určitě, že Reinhorn se ke mně asi přidal. Zezadu. Jo, upekla jsem spoustu koláčků a dal jsem... Jo. Upekli jsme spoustu koláčků a sdílíme je, jako rozdáváme je, jsou úžasné. To je dobrý vědět. S tímhle jsem myslím ještě nebojoval, že tady s tím borcem dole. Tady je předmět možná, ano. Což je Full Restore. Dobře, tak jen tak uzajímavost. Řeknu ti tajemství, ale nejprve budeme zápasit. Vsaďte se, že to tajemství bude něco ve stylu prohrál jsem. Onyx. Proti Raihornovi. Tak to je ten nejzábavnější duel na světě, ty vole. Takže asi tak, no. Doufám, že nemá nějaký ADM, asi snad ne. Jo, vyleští si ten svůj shooter. Bože můj, to je Inuendo jak svíňa. Šup, hydropumpa. A ještě předtím další leštění kamene. Já si myslím, že já ti toto vodou vyleštím, že ani nebudeš vidět normálně, jak moc to máš lesklý. Výborně. No a teďka kdo? Daktrio, ne. Necháme tohle. Necháme Garadose. Slash, ježišmarja, on je rychlejší. Daktrio je rychlejší. Jak může být rychlejší, když nemá nohy vůbec? I když strašně se vždycky spekulovalo, co vlastně pod tou zemí u Daktria, že? Že třeba je tam nějaký obří tělo ve skutečnosti a my ho jenom nevidíme. Tak, Hikere, co? Já jsem prohrál. No, takže to tajemství je? Že elektrárna je za malou říčkou. Super! Jo, to jsem vlastně tady. Tak to díky, tyjo, to by mě fakt v životě nenapadlo.
Co na to říct? Do prdele, vole. Další golný, no. Tohle než se všechno načte, rysky, víš co? Normálně ten, ty vole. Repel, nazdar. Nemám na to sílu. Tady se nebudou, co? Ježišmarja, kde jsou ty repely? Jo, Max Repel, už jsem na něj koukal. Max Repel úplně ne, spíš stačil by mi... ...pičejný repel, ale vidím, že jiný nemám, tak Max. Ježiš, to se na jednou cestuje v klidu. Ani se nemusím bát běhat v trávě. To je aspoň pohodička, klídeček. Tak jo, děcka, našel jsem to. Vlastně našla jsem to, sorry. Já o sobě mluvím jako o klukovi, já mám nějakou poruchu. A, ano, ta věc, kterou máš. Je to ta část, která byla snad ukradena z mého milovaného generátoru. Našla si ji, moc ti děkuji. No a všechno, co teď musím udělat, tak ten tuto část připevním sem. Ano, běží, Ježiš, to má nějaký fetiš, ty jo. Haha, díky. Tady, vem si tohle TM jako, tenhle útok jako odměnu. TM57, což je? To je, on už to říkal, já si nepamatuju, co říkal. Charge beam, ano. Občas taky, když víš vešel, tak. A zní to skoro jako elektrický útok, že by? 57. Power 50, accuracy 90, no to teda... Jako zvýšuje to sice special, ale... Teda jako nevím, Ampharosy jestli... Lugiu... Ano, Lugiu... Asi to učit nebudu, ale... 80, 175, 100... Flash, jasný, 75, 100, no tak já nevím, charge beam, přijde takový... ano. Jo, já to musím udělat znovu, nabootovat. Tohle je taky takové, taky moc klikání, co? Ono... Který ale? Psychic, Fly, Hydro Pump, Hydro Pump. To je Aeroblast. Já si myslím, že to nechám být radši. Ne, stop trying, ano. Bohem. Proklikej se ven. Volá mi Anthony. On mě pořád obtěžuje, abych se mohl smazat taky. No a připokládám, že teďka můžu jít zpátky. A už tam bude Misty, ne? Doufám. A aspoň v tomhle díle, že bychom rapenuli Misty. Ježiš, to znělo hodně. To se omlouvám, to znělo hodně tak jako blbě. Uznávám. Misty si tu? No, respektive Misty už si tu. Není. Fakt ne. Ani třeba. Misty zase vyrazila někam s Ashem, to není fér. Ach jo. No dobře, tak já letím asi zpátky do toho města, kde mi řeknou jakože super práce. Že si teda, že si elektřina, už zase je. To bylo určitě v Laverneru. Což hádám, ten ředitel rádia bude mít radost, protože bude moc vysílat, že? Ale tak jako plán porazit Misty ještě pořád jako nemusí úplně tak být jako v troskách. Teda kdybych neměl telefon samozřejmě, no. Teda to byl dlouhý rozhovor. Asi s tímhle, že? Ahoj, já jsem Super Music Director, ho? Můj Pokégear nemůže naladit žádnou z mých hudebních show, jaká smůla, pokud i upgradeneš se svoji EXPN kardou. Jo, Expandable asi připukám. Expandable. Ne. Já, to víte, co chci říct. Můžete to na, raději bys měl jedno získat. Si jedno pořídit. Jo, jasně, zvýšili bezpečnost. No. Repel, mysl. No, přestal fungovat. A, takže ty jsi ta Jiřina, která vyřešila problém s elektrárnou. Díky tobě jsem nepřišel o svoji práci. Řeknu ti si, fakt zachránce životu. Prosím, vem si tohle jako moje poděkování. Jej!
Aha, děkuju. Takže tu kartu jsem dostal. Můžeš naladit taky radio tady v Kantu. Kuhahahahaha. Because reasons. Ano, jasně. Prostě jenom ladí hudbu, tak říkajíc. Respektive ne ladí hudbu, ale... pouští hudbu do rádia. A Baťoch jsem nechtěl, jenom by mě teďka zajímalo, jestli teď už tam teda ta Misty je. A jestli ne, tak asi půjdu zpátky a zkusím vlítnout na Sabrinu. Což by se dalo chápat různými způsoby. Nicméně vzhledem k tomu, že teďka mám tu kartu, tak uvidíme. Co? Ani prdlajs. Misty! Kde jsi? Celou noc. Kde jsi? Na, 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 na. Nevím. Kolikrát musel jsem já přijít za tebou. No, Dalibor Jandat, jo. Už je taky starý, jak Metuzalem. Tak já si půjdu na tu Sabrinu, no. Respektive tady jsem byl. Ale, já jsem se chtěl takhle otočit. Vzpomínáš si? Na co? S kým? Vzpomínáš si? Goldie, level 39. Bude možná od Raihorna trošku bolet, uvidíme. Aquarink. Máš u sebe ochranu vody, no jako co? A co jako? A ještě po páté, prosím. Jej! Tak to hezky vyšlo teda, no. Quillfish. Jo, dáme Ampharose. A možná teďka, když jsem vyřešil ten problém s tím zlodějem, tak možná se dostanu do té jeskyně, co tam je v Cerulenu. Jak se tomu říká v té rybě ježík, že? Ta japonská, no, fugu prostě. Že jo, což je ryba, kterou Japonci umí připravit. No, nejenom Japonci, ale především Japonci je úplně super ultra... Ano, jedovatá, děkuji. To hezky vyšlo. Je super ultra jedovatá a když ji blbě uvaříte, tak se prostě zabijete. Takže... Ampharos teďka dostal sadu. Goldy, ne, nebudeme mě nic střídat. Myslím, že česky je to ježík. Ale známější je to asi pod tím originální názvem Fugu. Ale prosím tě. Ale prosím tě. Ale prosím tě. Ale prosím tě. Ha, paralýza. To a to bylo pětkrát, co? No jasně. Jeden Thunder Punch. Finish him. Ampharos taky skoro 43 už. Ty si vzpomínáš! Ano, na to se nedá zapomenout. No na to zapomeň, žádný telefonní čísla si nebudu měnit s tebou. S člověkem, který mi řekne, když se setkáme, vzpomínáš si? Tak jako, hele... Ten člověk je mi krajně podezřelý. Protože... Ne. Máme spolu... Navázali jsme spolu první kontakt. Takže jako fakt ne. Taky si pamatuju ty brďo... V původních hrách, jo, já jsem to už možná říkal. Tak když jste měli otrávený Pokémon, jak to bliklo na vás, prostě úplně pff, nic pro epileptiky, jako. Teď už je to přece jenom lepší, že to jenom udělá takový lehonký grafický efekt, jo, ale tenkrát to bylo prostě tuf, tuf, prostě je blikla obrazovka. Naser si hráči, ty jo, oslepí. Tak, jenom pojám se tady. Duchem, teď to vypadá hodně podezřele s tím Slowpokem. Pojám se, never. A já si můžu pát odsud vlastně, že jestli tam ještě stojí. Stojí před tou jeskyní. Takže hádám, že asi se tam nedostanu.
No dobře, tak já už to musím jít sestřílet, abyste se na to zítra mohli jít podívat, takže tak.